Je už neodmyslitelnou břeclavskou tradicí, že díky adventní inspiraci zaplní zdejší synagogu vánoční atmosféra. A to přesně týden před začátkem adventu. Ten termín je pravidlem a to z důvodu toho, že ty lidi nebo návštěvníci si můžou právě nakoupit vánoční věci, vánoční inspirace, nasát tu vánoční atmosféru a nachystat si právě na ten svůj advent všechno doma. A kdo dnešní akci organizuje? Přiznám se, že jsem to já s mojí kolegyní Lucií a ve spolupráci s Charitou to dělá Městské muzeum a galerie Břeclav. Letošní ročník je jich 16., za což jsem ráda a myslím si, že i z důvodu té omezenosti je tady stále plno a je to fajn. Návštěvníky čekal bohatý program v podobě vystoupení dětských souborů, vánoční jarmark a také tvořivé dílničky. Letošní program je bohatý, ale v rámci toho koronavirové situace je to trošičku problematičtější, protože spousty dětí nám to odřeklo. Nicméně na programu teď momentálně proběhla mateřská školka Hřbitovní, dětský folklorní soubor Valtičánek se bohužel omluvil z důvodu nemocnosti, vystoupí Charvačánek, Pomněnka, Kordulka, je tady toho opravdu spousty. Doprovodný program máme pro děti i nahoře v prvním patře, kde jsou krásné dílničky. Nejen, že je adventní inspirace velmi oblíbená, ale také pomáhá dobré věci. Výtěžek z této akce totiž putuje na pomoc lidem v nouzi. Letos se vybralo krásných 10 178 korun. Já vlastně na tuhle akci jsem poprvé, takže mě opravdu paní Ryšicová skvělým způsobem vedla. Máme tady výrobky, které nám vyrábí děti z farních charit. Většinou jsou to křepice a nikolčice. Jsou to keramické věci anebo různé výšivky. Jinak i kolegyně se do toho zapojili, takže našili různé andělíčky. Jak byste tady tu atmosféru zhodnotila? Vím, že jste říkala, že jste tu poprvé, ale jak to na vás působí? Úžasně. Jako je škoda, že někteří opravdu nemohli přijít, že kvůli tomu covidu, ale je to hrozně hezká atmosféra. Jo, takové, už to dýchá ty Vánoce, i ty výrobky a jsou tady ty školky, školy, které vyrábí ty svoje věci a je to fakt něco jiného, něco, co neseženete v obchodě, takové opravdu hrozně milé a pěkné. Figurky z kukuřičného šustí, perníčky nebo vánoční cukroví a ozdoby. To vše a mnohem víc nabízel zdejší jarmark. Ten tvoří především stálí prodejci, kteří se sem rádi vracejí. Já už semka jezdím 15 roků, takže už to beru takové, jako že by z toho nebyly Vánoce. 15 let, to už tady musíte mít i stále zákazníky za tu dobu. No to mám a mám s tím trošku problém, protože to vždycky každý přijde a řekne to mám, co máte nového. Takže vždycky si musím vymyslet, protože lidi dokupují do Betléma. A to třeba přijde paní a řekne, já mám 60 figurek. Já si říkám, jej Danečku, to mě to vyfojte, já bych to ráda viděla. Zase je to takové trošku jiné, že když člověk koupí si třeba perník nebo něco dobrého, ale to sní a toto je takové trvalejší. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih.